Hezký dobrý den. Dnes vám chceme představit jednu velmi zajímavou a asi důležitou věc. Jak bydlet bezpečně a jak se doma cítit bezpečně a jak se doma nebát. Naším hostem je odborník na bezpečné bydlení Josef Adame. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Dneska je taková doba, že kdo nechce bydlet na sídlišti, kdo nechce bydlet v paneláku, stěhuje se na okraj větších měst, protože pozemky ve městech jsou velmi drahé. A pak se může stát, že bydlíme ne-li úplně na samotě, tak v odlehlejší části a tam třeba moje paní by se bezpečně necítila. Mohu pořídit takové dveře, abych jí mohl říct, tady se bát nemusíš? Áno, aj pri rodinných domoch, aj keď to tak na prvý pohľad nemusí vyzerať, ale vždy tie vstupné dvere sú také prvé, čo zlodeji skúšajú. Nie sú to okná, sú to vždy vstupné dvere. Lebo oni, keď aj niečo zoberú vám z toho rodinného domu, pokúšajú sa to cez vstupné dvere vyniesť. Čiže presne bezpečnostné dvere, samozrejme v inej konštrukcii s tepelnými izoláciami, podstatne hrubšie, sa často využívajú už ako vstupné dvere do rodinného domu. Ale nie len hlavné vstupné dvere, lebo do rodinného domu môžete mať východ na terasu, zadný vstup do sklepu a podobne, prechod z garáže napríklad do obytného priestoru. Tak všetky tieto dvere treba zabezpečiť, to znamená zvoliť si ich ako certifikované, bezpečnostné a v tomto prípade sa označujú ako termo, to znamená velmi dobre tepelno izolujúce dvere. My už jsme spolu dřív mluvili o tom, že jsou různé kategorie bezpečnostních dveří. Pokud budu mít takový dům někde na okraji města, vesnice, někde opravdu trochu stranou, mám sáhnout po té nejvyšší kategorii a co mi vlastně taková kategorie nabízí a přinese? Máme 4 bezpečnostné triedy, od jedničky najnižšej po 4 najvyššiu. Správne rozmýšľate, veľmi správne rozmýšľate, že pri odľahlejších častiach, alebo keď mám dom situovaný tak, že vstupné dvere nie je vidieť od ulice, je to niekde z boku alebo zo zadu, doporučujem skutočne už 4. bezpečnostnú triedu, tú najvyššiu, pretože tam mám 100% ochranu, že nikto sa mi cez ne nedostane. Ten zlodej má potom viacej času, keď je to nejaká odľahlejšia časť, môže používať ťažšie náradie, robiť väčší hluk, keď ho nikto nevyrušuje. Takže rozhodne 4. bezpečnostnú triedu. A v tej 4. bezpečnostnej triede sa dokonca dá dať už aj presklenie do tých dverí. V 4. bezpečnostnej triede, to znamená, cez to sklo nie je možné ani ho rozbiť, ani nejako sa cez zeň dostať. Jak je to možný? To sklo je neprůstřelný, pancířový? Presne ste to vystihol. Ide o tzv. Pancierové sklo. Pričom na pohľad ja to nevnímam. Ja to nevidím. Vidím cez to sklo. To sklo je číre. Takto by sme sa videli. Ale vo vnútri hrúbka toho skla je veľmi hrubá. A sú ďalšie izolačné sklá, ktoré mi to ešte izolujú. My jsme jeden takový dům našli, kde je vaše realizace. Požádali jsme o to, jestli se tam můžeme podívat. Je na okraji Plzně, tak se tam pojďme podívat, jak vypadá konkrétní případ. My jsme v okrajové části Plzně, kde pan Petr staví dům, novostavbu. A hned na začátku jste se rozhodl, že budete mít z obou dvou stran bezpečné dveře. Co vás k tomu vedlo a motivovalo? Mě k tomu v podstatě vedla zhoršující situace ve městě. Hlavně mám tady přítelkyni, odjíždím často do zahraničí i na delší dobu, půl roku, 3 měsíce a potřebuji, aby prostě byla bezpečí. Takže to byla hlavní motivace tomu, abych to tady pořádně zabezpečil. Kromě přítelkyně tady máte taky kocoura, který má svoje vlastní dveře, který otevírá čipem, to mi překvapilo. Ano, kocour má zabudovaný čip vzadu na lopatkách, přiběhne k vrátkům, cvakne, vleze si, cvakne zpátky. Nikdo tam nemůže jiný, jenom on. Zajímavá věc. Jak jste dveře vybíral? Byla to hlavně otázka designu, bezpečnosti. Co vás vedlo k tomu rozhodnutí, který dveře vybrat? Takhle, samozřejmě šlo nejen o finance, ale hlavně i o tu bezpečnost. Já jsem poptával více dveří, byl jsem v různých místech, trvalo mi to asi půl roku, než jsem ty dveře vybral. Bylo fakt dlouho. A v podstatě za tu samou cenu, kdy já bych koupil obyčejné dveře, které jsou plastové, vypěněné, tak jsem si mohl za to samou cenu koupit ty bezpečnostní dveře, což byla jasná volba. Řešil jste, aby byly protihlukový, aby drželi teplo, prostě všechny tyhle ty věci jste zohledňoval, protože asi je chytrý na to myslet už když ten dům stavím. Ano, za mě je to nízkoenergetická stavba, takže je velice dobře zateplená. U mě to hlavní roli hrála zateplenost a hlavně ta bezpečnost. To byly takové 2 hlavní kritéria. A hlavně je to jedna z mála firem, která mi nabídla, že nemusí mít kukátko a ani sklo. Což já jsem chtěl. Já jsem prostě chtěl čistý dveře. Všude jinde to byl problém. Tady ne.
Ten designovali jste asi zřejmě s přítelkyní, nebo jste si musel vybrat prostě to, co bylo? Ne, my jsme si v podstatě chtěli jsme něco do stylu, mám vyšší dřevo a tam byl jasný výběr. Dostali jsme okamžitě k výběru, co se nám hodilo, šli jsme rovnou na jistotu. Otázka 5 minut pro nás. Když ten dům stavíte, vy jste říkal v podstatě sám, i ty dveře jste dával sám, nebo na to firma přijela? Ne, na to musí přijet specializovaná firma, Adlo. Bylo mi jasně řečeno, že to není možné, abych to dělal já sám po své ose, což když jsem viděl, jak se to dělá, chápu to, musí to opravdu dělat lidi, kteří to umí, ví, co tam mají dělat. S dveřma jste zatím spokojený? Velice. Nemám s tím jediný problém. Musíme poděkovat za přijetí, musíme poděkovat za návštěvu. A teď si pojďme říct, tyhle dveře jsou specifické tím, že tady se myslí i na domácí mazlíčky. Není to nebezpečné? Domáci mazlíček má také postavenie v niektorých rodinách ako člen rodiny. Áno. Je to tak. Je to tak, preto mu chcem umožniť ten komfort toho bývania, aby sa mohol voľne presúvať von alebo dnu. Má to však z hľadiska bezpečnosti jedno obmedzenie a to je, aby veľkosť toho otvoru bola taká, aby sa cez ten otvor nevedel človek dostať fyzicky. To znamená, je to zhruba tých 20 cm, 40 cm výšky, nie viac, ale menej. Pretože ide o bezpečnostné dvere, ktoré zamedzujú tomu, aby sa zlodej dostal dovnútra. Ale ten miláčik má ten prechod. Čiže pokiaľ je ten rozmer menší ako 20 na 40 cm, tak je to možné. Zajímavá věc. Pojďme říct, na co se myslí a jestli se na to má myslet, když dům stavím, případně rekonstruuji, anebo jestli třeba až když tam bydlím a zjistím, že nemám úplně pocit bezpečí, jestli potom tam ty dveře ještě můžu vsadit dodatečně. V podstate vstupné dvere v rodinnom dome viem vymeniť kedykoľvek. Ale rozumné pri rekonštrukcii a pri stavbe je myslieť na to od začiatku. Moderné, bezpečnostné tieto termodvere sa vedia spraviť v akýchkoľvek rozmeroch, v akýchkoľvek výškach, s pevnými takými pancierovými svetlíkmi po boku. Čiže akýkoľvek, keď mám vstupný rozmer, už je možné tam dať bezpečnostné dvere. A je to ideálne, je to samozrejme lacnejšie. A tie dvere môžu vyzerať ako bežné plastové dvere, pričom ide o vysokú bezpečnosť. Môžu vyzerať ako drevené dvere vzhľadovo. Môžu tak vyzerať. Môžu mi ladiť s oknami, s exteriérom, s interiérom. Rôzny dizajn môžu mať. Čiže na tých dverách bežne nepoznáte, že ide skutočne o kvalitné, certifikované bezpečnostné dvere. Když budu stavět novostavbu, asi je to významně jednodušší, než když třeba koupím starý nebo třeba i velmi starý dům, i když to bude třeba roubenka? I tam dokážete vsadit takovéhle bezpečné dveře? Máme typy špeciálnych zárubní, sú to špeciálne zárubne práve vhodné do takýchto drevostavieb, do masívnych drevostavieb. V podstate dvere sú bezpečnostné, s vysokou bezpečnosťou aj zárubne, ale máme technológie, ako ukotviť veľmi bezpečne a pevne ukotviť tú zárubňu do tej roubené, do toho roubeného masívneho dreva. Čiže aj tam sa to dá spraviť. Tam pri týchto drevených stavbách je dôležitá aj tepelná izolácia, no vlastne pri všetkých domoch. Čiže takéto bezpečnostné termodvere majú práve výborné tie tepelnoizolačné vlastnosti. Nie len, že sú vhodné do drevodomov, ale napríklad aj do nízkoenergetických domov, kde celé steny, celé okná sú konštruované tak, aby na to topení som míňal čím menej. Když se rozhodnu, že chci dveře, ať už do novostavby nebo po rekonstrukci, čím mám začít? Kde mám začít hledat? Co mám začít zjišťovat? A co mám žádat? No, obrátil by som sa na firmu, ktorá tu v Plzni existuje, ktorá tu má pevné sídlo, ktorá poskytuje všetky služby, všetky servisy aj do budúcna. Pozrel by som sa na to, aký má sortiment. Do rodinného domu, tak ako sme vraveli, 3., lepšie 4. bezpečnostnú triedu, aby mala veľký výber dizajnov, aby mala všetky certifikáty na bezpečnosť, na tepelnú izoláciu a vybrať si podľa svojho vkusu. Moc děkuju za rady, moc děkuju za doporučení a věřím, že se lidé budou cítit bezpečněji. Díky za návštěvu. Ďakujem aj ja. No a s vámi se budu těšit na viděnou taky u dalších pořadů naší televize. Ať se vám daří a ať se cítíte bezpečně.